Galerie kritiků v Paláci Adria ukazuje obrazy a objekty Vojtěcha Horálka na výstavě nazvané Sluneční lázně. Tady jsou obrazy v rozmezí od roku 2015 až po současnost, ale spíš jsou tady novější věci. Vlastně to dělá takový celek spíš těch nejnovějších obrazů na téma slunce a voda. A pak jsou tady takové obrazy, které jsou za mnou trošku laděný do sci-fi. Obrazy s tématikou koupajících a opalujících se naháčů můžou působit pohodově. To však ale ne vždy platí. Autor chtěl touto formou upozornit i na ekologické téma nedostatku vody v přírodě. Obrazy Vojtěcha Horálka mají i netradiční formáty, vystupují do prostoru a jsou z nejrůznějších materiálů. Pod obrazy se vždycky píše kombinovaná technika, což zahrnuje vlastně všechno, ale jinak já používám hodně recyklovaný materiál. V poslední dobu recykluji i barvy, takže taky ty staré plechovky, co jsou ve sklepě, co lidi normálně vyhazují. Vlastně mléčný plexisklo ze zářivek, ale i materiál dokupuju, takže je tam i olej, ale poslední dobou teda hodně šiju, takže recykluji i textil. Ke svým dílům žádný speciální vztah Vojtěch Horálek nemá. Nejoblíbenější je dílo to, na kterém právě dělám a v tom, jakmile se to pověsí, tak už je to takový pro mě cizí, no. Výstava Vojtěcha Horálka Sluneční lázně bude v Galerii kritiků k vidění do 12. května.